dostaneme 5 000. Hej, Peťo ti píše, Pavla. Co je píše? Prej, Pavla, ty jsi byl na netě, ne? Viděla jsi ty koleje, ne? No už to věří. Honza je tady. To zas. Peťo! To nejde. Čau Honzo, zdravím na všechny. Ty vole, Dave, pojď si to vysypat. Já už jedu. Ty jedeš taky? Vysypat, no. Jsem měl blíž ty balíky, ale tak. Zas to nejde do toho sypat, do toho BSS, vole, s tým Megy. Jo, už. Konečně. Jdu tam pustit to Vysočinu. A není ona náhodou i ve hře. Ta škodovka tady ještě ne. Tady nikde není online. Co? Tady nikde není online. Kde to je? Kámo, posloucháš tu Vysočinu? Jo. Tak kámo, tak bych to radši přepnul. Proč? Tak trápnu písničku, jsem ještě neslyšel. Jo no. Ježišmarja, to je pro... Jo. Kámo, přepni to na Evropu nebo něco takového. Ne, to je jak pro tebe, Dave. Písnička. Kámo, nech to, jo? Vídej. Tak počkej, já to přepnu. Hej, na ty Evropě 2 hrál taky úplný. Co? Kdo sedí ve Škodovce?
Zdravím Tomáči se Bláve. Dejve, koukám 191 odběrů. Hej Miloši, hodláš ještě někdy přijít na server, nebo už jsi tady skončil? Čekaj. Co jsi říkala? Že máme 191 odběrů, nebo spíš ty máš. Já vím 190. Já 191. Čau, notebook je znojmo. To seš ty, ne? Jo, to je můj noťas. To je školní. No. To je vidět, já jsem, protože vím, že ten název mě tak znám. Kam šel ten? Něco dělat v tom Giantu. Hej, to, jak se tomu říká, někdo tam teď něco psal dlouhýho, podívej se. Kdo to byl? Jen my půjdeme na dovolenou, tak si chystá věci a tak. Ne, Miloš, že si chystá věci na dovolenou, že nemůže přijít. Že by asi jinak přišel. A mám si ukázat, jak si zapomnul si, že kombajnety. Teď to máš vlastně na fotku. Já to rádio vypínám, ano, to seru, a nesnažím, když tě neslyším. Co? Že vypínám rádio. Proč? Protože to nesnáším, když to stejně zapnu možná ve hře pak, ale nemám rád, když přehrává se několik věcí. A co jsi říkal předtím s kombajnérama, nebo co? Ne, že jsem myslel, jako, ať, jako, kde si zapadnou, víš? Ale to máš na fotce. Jo. No, Kenny. Kenny, pojď. Tam co? Je tam Milan. 1080. Proč je taká blbá kvalita stejně? Tam hádečko. Oni nám bychom mohli dát vyšší bitrate, ne? Já mám 1080. Co? To je 1080 hádečko. Ne, ale bitrate, víš, myslím. No. Čau, Kenista. Ne, tak si počkej, tak mi dej jenom z dílko, jenom na rychlovku, ať je to lepší kvalita. Tak jo. A rychle se přepni do OBS, ono to teď naběhne.
Bitrate, právě že. Máme o 200, o 100, když tak, kdyby se to... Sdílení obrazovek, zahájit. OBS-ko. Ty to načítá? No. No, dej nastavení. A jak máš výstup? Tak bitrate dej na 1300. Jo, OK. OK. A vypni si to. Dílko, aby se ti to nesekalo. Jo. Hej, kámo, máš dobrý nápad. Teď už to všechno poběží. No, teď se to seká. Ale já jdu až na večer. Jo. Já sekám. Na streamu ne. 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 Utečou bránu, jo? Pojď taky sekat, Dave. A mě ten kubis nesere a jde odvážet. Budou aspoň dva na odvoz. Ne, já nesekám se toho, protože jak si vypnu to sdílka, tak už to je nepohne. Jo, vidím. A i kvalitka je pěkná. Jo. Ne, protože ona to sdílení tak to importuje dva obrazy na jednou, že jo, takže to víc žere. Napiš tomu Kubisovi a jde i hned do hry. Že ho tady potřebuje. A kde je jako? On jenom něco předělává v Giancu, že ho nebavili balíky, tak šel něco do Giancu. Napiš mu a jde odvážet. Ah. Je tady 7 lidí a 2 lajky. Naházejte tam ty lajky nebo uvidíte. Ježíš, než je byli tady jak někdo. Ježíš, Dave, ať si dělám srandu. No to doufám, protože jako to není normální. Lajko kopka. Jako někdo, ty víš, někdo. Ano. Kdyby se bral Holanda, by to išlo rychlejší, či? Hm? Kdyby přišel ještě jeden, protože mi to zase bude, že já mám velký zásobník, já. A já nasypu ten BSS Black najednou. No, tak řekni tomu ne. No, on to nebere. Ani když mu napíšeš. Tak ať si vezme za sebe. Řekni mu, ať si vezme za sebe. Tam už ví, kam to má sypat, nevíš, viď? Jo, on tam byl. Jo, ví. A ty už jedeš s tím Holandem? Ne. Musím řešit zvuky. Dave, on si vezme dvě BSS a pojede. Bude stíhat. Mama.
Nespívej si. Nebo dostanou permaban, jako... Kenny. Já jenom udělám ještě krávu, krávám to tam vyčistím, já ho oni vyházeli za skrmení. Jo. Já myslím, že já už... Ne, nedodělám to tady. Přijedeš sem ještě. Co? Že to tady ještě nedodělám, to je ještě docela velký. No já pojedu posekat už tam. Ty už pojedeš na tu osmnáctku. No, jasně. Tak si tam hoď toho tvýho Zetora s tím BSSem. Ale ne, tak ono já než udělám zásobníky, nevím, že to dlouho trvá. Když tam budu jezdit mezi těma ostrůvkama. No tak si ho tam vem a potom ho odvezem, ne? Dobrý, ne? To už nemáš takové kous. Kolik máš procent? Já mám 59, ale on už mi jede ten. Pan Péťo. Jo, vozí to k kravám. Cože? Jo, vozí to k kravám. Jo. Vole, dejme. 3 sledující. Bez tak kouká jenom Honza a ještě někdo. A tak to je jedno, tak je to zapnutý, no. Třeba se někdo podívá ze záznamu, že jo? To ale po začátku 13 lidí. Cože? Už je po začátku 13 lidí. Fakt? Mhm, já teď tady vidím nejvyšší počet souběžných, jako připojení. Souběžných, takže 13 tady je zachycené. Kdyby to takto prostě, tak to sdílejte kámoši nebo tak. Protože už si myslím, že to je na hodně dobrý úrovni. A myslím si, že i docela reální. Jo, tak jako jezdíš na nic, to každý ví, jako. A. Jezdí dobře. Já pořád čumím na ty ztráty a já už mě to sere, jak se v tom kombajnu dívám na ztráty, a přitom tady žádný nejsou. Jako čeho? No prostě v reále máš, jak máš Megu, ne? Tak máš display no. A to máš tečky. A já se pořád no, dívám jsi... na ztráty. No. Oni se mi neukazují. Ale jsou malý, jenom jedna tečka tam je. To ještě jde. To tam je na pořád, ne, ta tyčka. No a i když jedeš po silnici, tak na máš ztráty, že? Ty vole. Co to je, ty vole? Co se stalo? Zvedla se mi lišta. Já teď dáme taky hodně dobrou písničku. Já jsem to vypl, mě to sralo. To mě nechte, já měl rádio. Já to mám rád, když jezdím sám. A prostě třeba večer jezdíš sám na poli, zapneš GPSku a posloucháš rádio, ale takhle to úplně... No, no když jako seš na Skypeu, tak jako to je na nic, no. Takhle to úplně nesnáším, třeba když ty něco říkáš a já tě neslyším. Ale tak jako kdyby chtěl někdo na Skype, tak může, veď. Kdyby chtěl s námi někdo pokecat. Ne, já to úplně nesnáším, když přejedu prostě. Dejve, kde je to tvý modrý BSS? Moje? Zaparkovaný v hale. V hale. To musím ukázat asi co. Počkej, už tam jde. Já už je tam.
To teď se si hodně blbě nadjel. Ty si nadjíždíš vždycky blbě. Ale ticho tam vzadu, jo? Všichni víme, že jsi amatér, jo? Ticho tam vepředu spíš. Proč si bereme vlastně vůbec dvě BSS-a? Já si myslím, že sem pojedeš. A to je jedno. To je jedno. Ta pšenica pak bude sypat víc, tak... Aby nemohli. No, začne, dáme si jedno pole, ne? Ječmen ještě není, vole, žádnej nebylo zimy. No to jo, ale dám po šepkách, ne? Co? Já to mám tam za chvilku hotový. Já to tady mám taky, to je... Ty vole, ona je tamhle posečená, louka vedle. Za mnou nebyla posečená jenom. Čtyřka, vole. Není. Nic jiného se nesekalo. My jsme to včera. Pak... 11 hodin dosekávali v noci. A nezapomeň na to, že Dave, že ještě tam máš to. Louku na devíce. Tam se dala ta louka a... přece. A jo, to se sem vlastně s těma malýma ještě, jo. To vím. S týma malinkýma sečkama. A pak ne? Se to dosývalo velkou. Mhm, ale no. Tam je ještě taky kus. To půjde do sebe. Jsi plnej? Jasný. Někdo říká, že je to přelesněný, ale ona, ta Česká republika, je hodně zalesněná, tak. Jo, to jsem taky někde četl. Že tam jako je tady trošku víc těch stromečků, jo. Jo, to jako, to někde to přehnal, ale já myslím, že tohle je nejlepší česká mapa. Ale jinak jako je to pěkná mapa, česká. Ale i když jako někde Koufit, nebo viděl jsem někde i Hátku dokonce Koufit, že nadává, že to je jako jeho, nebo něco takového, já jsem to nešetl ani, takže. Nějaký prasata by tady mohly být. Tak určitě. Tady máš les, ty vole. Chtělo by tam nějakou zvýšenou popřát? Já když jsem viděl, já jsem koukal na jednu video, má je tam video zrovna, kde přebíhali to. A představ si, když ty tam třeba stojíš a točíš video. No a proto jsem prostě já jsem proto nechtěl točit v řepkách, kámo. Tam bylo prasat, já jsem se bál. Tady jsi to řekl lidem na streamu, že jsi velký posroudka. Ne, tak ty vole, ty bys si chtěl stoupnout vedle řepky, jo? No, když tam stojíme. No, tak my jsme měli posledních pár hektarů, vole, tak si nebudu točit. Budu točit pšenice. To je prostě posroudka, no, nic jiného. Tak čau. Čau, co to bylo? Čau. Ne. Tady zase prší. Já s něčím na kombajnu hejbu, ani nevím s čím, ale. Ty vole, už jede, nebo kde je? Nemůže zapojit to BSS. Už je tady. No jo, aha, já myslím, že si přepřihne, on pořád má tu 69.11. No. No jako ty dvě BSS si... plný hřebky. Trošičku nereální, ale tak. A jako tak reální, tak jak myslíš, že to dřív tahali? Kamu. Dívej se, jak 69, si to... 69 by neutáhla dvě plný BSS. Je to řepka, to je lehká. No. Si myslí. Tak já mu pak učím svou 77. Ty, ale my jsme, ty prostě někde už mají vážně hotový řepky a prostě u nás ne, prostě. To je divný. My ještě kombajnem prostě nezačali. S
Cože, 4% už venku? To si děláš, prdelné. Co? Že nemůžu zase sypat do toho BSS-a debilního. Konec. Teď jsem to viděl, že to vysypal vedle. Teď to úplně... úplně viděl. Tady někdo jiný machr, jo. Ty krása, 415, to je nějaká nová výroba, ne? Jo. Včera už začali vyrábět. Edice Pavlova, viď? Jo, já jsem si tam dal čerpadlo nový. Jo. Mě tak štve, jo, že prostě... se mi to dává tím... Co ten dřepkáč ti tam štve, nebo co, ta aktivní kosa? Ne, ten přiháněč. Jo, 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 já jsem v tom včera seděl, ta moje mega, to je aspoň stroj. Dáme pak change a tím taky ukážu na streamu. Ne. Tak ne, no. Můj kombajn. Jsi ho třeba strč někam. No, taky se říkám. No na vecko. Úplně to vidím, víš? To je jako vážně. Normálně mě napsal Google a jí chyba. A my už streamujeme zase 28 minut a je možný. Něco ti tam hraje, nebo ti tam mluví chuť. Tenhle kanál, Nemluvěj, já se dívám na... My se tady s kámošem na něco díváme, počkejte. Kámo, tak ať drží jubu. Kámo, vypni to, Pavle. Dneska. Nesnáším. Pavle! Pavle! Vypni to!
To je dávno vypnutý! A ty drž radši hubu, jo? Tady na mě neží. Je to dávno vypnutý. Já jsem to slyšel, to víš, v odezvě. Na streamu. Jdeš tam dát dislike? Hej! Co tam jdeš dát dislike? Kámo, tady se tak pěkně sečet, ne? Vůbec to nesype. Tady to sype jako blázen. Blázen, blázen, blázen. Co mám, ani nebudeš muset už jezdit. Já vím, já tady toho ještě mám. Já co nesi, vidím? Já než si doseču to svoje. Tak víš co, já mám tady jakože vlogu, já nemám takový malý pole, že jsem nemusím tolik otáčet, no. No tak já se taky moc netočím, že? Peťane? Teď dělám akorát ten ostrůvek. Ten se mi dělá nejlíp. To už večer bude mít tlak. Díra. Určitě běžte k němu. Bude tam ukazovat svýho nového Lexiona. Se těším. Zítra zase práce. Pavel teď asi někam šel. Jo, šel. Zmlátit se s bratrem. Pavel, kam chodíš jako u řidní? Mlátit bratra. Teď jsme se pobili. Tak tady, a i ono to vláží neklame. Co? Ten výnos. Já tam mám teď 22,8 výnos. Ale normálně to, a najednou to víc sype jako tady dole. Dejva, ještě někam musím odskočit, čekaj chvíli. Jo.
zase někam chodí, to je hrozný. Počkej. Nemusíš tady, že potřebuješ na záchod, jako to je úplně v pohodě. Nazdar, kopita. Už jsem tady, Dave. Pavle, tyhle. To je hrozný. No co, mám tady kámoši a oni se zkoušeli ujet s kombajnem, jenže neví, jak se to startuje. Už nebudu odcházet. No, protože to je hrozný, to je brý, budliky. To si děláš srandu, ne? Ještě budliky. Co to bylo? Pavle, nespívej si. Harry Krishna si dělá potom streamy. Peťo, potřebuji vysypat. OK, přiznávám, mám tady toho víc jak ten. Prej, to je kousek. Kdyby se to jezdilo GPS aspoň, ale tady jsou samý... samý postrůvky. Já mám naštěstí pole, který jezdím s GPS-kou. Tak si ho užij klidně. Ne, ale ty tady taky ho vyjíždím. Buzeranský slow. Já taky jsem jezdil podle GPS-ky, ale jen ten horejšek. Já taky. Michy. Kamu, jsem zvědavý, kdo tohle pole bude hnojit. Hnojem? Mhm. Proč hnojem? Protože hnojem. Takže Pavel to bude za úkol. Pavel spí s plišákama v posteli. Pavle? No. To jsem o tobě nevěděl teda. To nikdo, ani já. Ty krásno. Pavle, tak to bych nechtěl se takhle strapnit na YouTube. To jsem o sobě nevěděl ani já sám, takže... Ale věděl, jen to tajíš. Ne, nevěděl. Ale jo.
kecala. Ne? Ježíš, já jsem o tobě zase nevěděl, že smrdíš. Jo, ale víš co, prostě tady se to přiznalo prostě, tady to bylo slyšet od někoho jinýho. Jasný, no. Ty krás, nechtěl bych pavlet, jo. Já bych nechtěl smrdět, Dave. Kámo, tak si to říkej, že... Jo, jen řekni tu historku, jak jsi zapomněl zbytnout, mutnou mít krák. No, tak jsem si zažil. No, nechám tak jako... Co dělá? Mu to spadlo moci. Doufám. Prý, ty vole, tady je smrad, Davide, běž se vykoupat. Ale já mám tady, když jdeš běhat ven. Jo, běhat. Jo. Ty a běhat? Ha. No, a kam tak, když máš, jako když trénuješ na fotbal? Já tě vyhodím. Dej fotbalistou. Ale mi nechápáš tam, jo? Tak jako... Ty vole, už jsem to upravil. To bych doporučoval, tím, že to zajedeš, tak... No, ale ticho buď. Kolik máš odběratů? No? Stejně jak u mé máma let, kámo. Kámo, no tak teď ten trošku víc. Teď to jako... Cože? Já jsem tady nebyl. Prej, kolik máš odběratelů a já jsem... Mám stejně jak tvoje máma let. No, Pavle, ty jsi hodně starý už, ty. Jsi moje dědeček. Ale kazám. Zabanoval! Jak ho zap... Ale dobře mu tak, dejme. Já jsem věděl. Kámo, dej tím tvým bratrům moje přeskou. Však už jsem mu dal, vole, teď je někde dole v pokoji, já nevím. Asi je tam na to. Tak ho zabanuj a už ho neodbanovávej. A je to tady, nehraje mi rádio. Hej, kámo, já nebudu na Skypeu, to? Proč? Protože by mi hrál po rádio. A jo, čus. On nehraje i tak. Takže tady je další bod. On jak se synchronizoval, tak mě to vypadlo. Kantis.cz Dave neumí s fotbal podle videí na to, že prej běháš na procvičení. To ti nese, že... Kámo, kdo to zase je od vás? Hej, kámo, ode mě to není nikdo tohle. No a že si založil účty.
Není to můj, to neznám vůbec, kam ty zvole nějaký kokot. Můj brácha ani neumí založit účet, prosím tě, já mu ho vždycky zakládám. Takže tím pádem jsi založil. Já to jsem zpátky. Ne, já si ho nezaložil, vole, vidíš, že pořád jezdím. A telefon tady nikde nemá. Ale předtím, teď Bonus má takový čemu, on má Petr Mrkos, Petr a Martin. To je bratrancovo to Petr a Martin, jenom přejmenovaný. Dave? No? Já v pohodě. Hej, Dave, ale fakt tohle, ten kantis, to ti přísahám, to není ode mě. To já vůbec neumím, nevím. Co mám jí dělat? Co až ty byli? Ale kantis neumím to, protože já jsem takovej noob, to já... Ale co mám jí dělat? Ty, vodva, no, prostě. Já... Sedni si do mýho Zetoru. Vezmi ho na farmu a přijme si... Svůj. A pak mě odváže. A vlek tady na poli. Že? Sedni si do mýho Zetoru, vlek tady. Odvez ho na farmu a vezmi si svůj. Jo, hned. Z hubu, debile, já jsem z hlavy, ty kokote, ty jsi debil fotbalista a Pavla neznám, no to z Petana a Martina, ty vole, odkaď, hej, tak to vůbec nevím, nějaký kokot, dej mu bán. Kámo, to seš ty. Nejsem to já, jak bych to asi psal, ty debile, na noťasu jsem netbook teďka znojma, nejsem to já. Davide, ještě jednou mi řekneš, že jsem to já. Jo, jsem to ty. Nejsem to já! Protože i minule jsi zakládal nový účty, jako. To není Pavel, to jsem já. Já to nejsem, ale. Ne, vůbec, ne. Počkej, hej, počkej, to je možná ten kámoš, co tady je. Počkej, já se zajdu podívat. Jo. Jsem tu, jo, je to on. Takže to byl ty. Nebyl. To debil. Denisi, vole. Dej radši odběr a like. Já jsem celým jménem Honza. Denisi. To je Denis. Kamo, takový kamarád bych nechtěl mít, jako, ten se tam smutný. To je bráchův kamarád. Jo, to je typek, který se mnou jezdí na motorce. Vidíš to, amatér? Ty jsi amatér. Ne, řekl jsem, že ty jezdíš na motorce a jsi hodně velký amatér. Jo. Tak si dáme rejsy, vole, ty na tom svým Simpsoníkovi, vole, to ani neujede, prosím tě, nevyjede kopeček. Si jen myslíš. To si jenom myslíš, Denis. Jo, vidíš to? Nechtěl bych, vole, jako nechtěl bych. Nechtěl, no. Dej mu ban. Ne, proč? Protože nedal like, vole. Dej tam like, nebo uvidíš. A odběr. Co? Neže brejte. Ale like. Roman. To už nejsem já. Roman, to mám. Čau. Ty debile, tam mám dislike, ty kokote. Dělej, dej tam ten like.
Roman je Pavel. To devět. Pavla jako za to, že tvůj kámo dává dislike. Ne, už dal like, vole, vidíš. Už to budu mít. Jebne. Prej, Roman je Pavel. Kamo, Roman je Pavel, to vím je kousek od něj, ten Roman je Pavel. Ach, Pavle, Pavle. Že se nestydíš takhle přejmenovávat se. Už to máš aspoň posekaný? Se dívej na live a uvidíš. Jsi si taky přejmenovala. Já, kurva. Ježišmarja, co to má? Ah, bože. Včelka má, já. Ještě řekni, Pavle, že s ním spíš, že je u tebe. Ne, on je tady. Jo, jo, jo. Ne, jo. On je tady z vesnice. Jo, jo, tam píše. On je tady z vesnice, ty vole. Takže u tebe spí, že jo? Není. Má hned tady za rohem barák. No jo, to má kousek k tobě, že jo? Ty vole. Prej, Pavel spí s plišákama a dej s kopačkama. Pavle, ty jo. Kde seš ty? Já na poli. Jo? Já teď jsem přijel. Ať si zapřáš mi ten like. Peťo, přijed se dosypat. A řekni mi, kolik máš procent potom. Peťo, dosypat se přijeď. Ček. Jo, jo. Tak. 69%. 69. Za chvilku tě rozsudu, čekaj. 4 řádky mi zbývají. To se nemá cenu, aby si se mluvil. Co bude pak zapad? Dave! Kamu, smaž to, mama. Tak mu dej bán. Nemazej to. Nemazej to. Tak jo. Tak to mazat nebudu, no. Normálně špatně to. Mě ne, že jste mu hraje vůbec povrtu. Jdi do hajzlu už. Jako s plíšákem. Ale tak já to zakonuji. A to ti je 14 a spíš s plíšákem. Jasný, no. No kámo, tak to se ještě neviděl. Hej kámo, víš co to je? To je úplně nejvíc s plíšákama. Děláš srandu. Aspoň je to přijímá. Jo, jo. A to by je maso.
Kámo, Pavel, sklidni si ho, jako. Kámo, já za to nemůžu, vole, tak ho zabanu a je to. Konečně, vole. A už na to seraj s tím tvým, že spíš splišák, tak vole, to nikdo tady řekne a ty zas toho nevěří. Takže ono to bude. To si dělám, odbanuj mě, ty hovado. Pohádku by si. Okay. To zvládneš. No, a je ti jenom rovně. Počkej, lak. Dobrý, já jsem to vypnul. Kolik máš procent? 88. Ještě pojď. Ben, si pojď to vedle, či? Dejve ke kravínu. Dejve. Hej, Kuby, pak přijeď ke mně, jo. Miluju taky Kerry. Kurva je to. To je jedno. Tak to no, to pak tady. Miluju taky Kerry. Kurva jedno. Že máš ban na celý YouTube. Kubis. No. Potom přijď vysypat mě, jo. Jo, já jsem se vezmu ještě druhý, já jsem BSM. Už není. Není, jo. Nebo je, ale za tohle se nedá zapojit. A jo. Kurva jedna. Kubis? No. Já jsem rybář a ty ne. No. Ken je největší rybář. Ken. Jo no, co nese. A Honza. Hej, Pavla. No. Přijedeš to sem dosekat? Ne. Já už jdu pryč. Jak to? Tak já to tam dostičím, ale. Já taky jdu pryč. Kam jdeš? No pryč, a kam jdeš ty? No pryč. A kdy přijdeš? Neříkal jsi náhodou, že dneska nikdo nebudeš, Pavla? No já jsem si to taky myslel. Já to rozhodnu. A tak já jsem posekl celý velký pole, ty vole.
Kuby, prvně přijď za mnou, já ti pak pomůžu to tam odvíst a tak. Dave, v kolik přijdeš? Nevím. Jak? Kurvena. V kolik? Nevím. Třeba v 6. Říkám, nevím. A kam jdeš mi, řekni teda. Jedu něco koupit si. No vole, a tak víš. Kam a teď takhle za srpnu, to takhle bude pořád. Budu na volat, budu tam celý den, já nebudu tady vůbec. No tak to nevadí, no tak co vole. Protože... Nešahaj na to. Kde je může potom sra dosekat? Jo, co? Mi to doseče, nejve. Ne, nebude čekat. My to dosečeme. Ne. A proč ne, když říkali, jestli tam přejedu? Ne, už se nejezdí. To doseču sám radši, to já tam zajedu. Ne, už to mám dosekaný. A jo, tak proč mi říkali, tam jedu, vole? Ty jste zbyli dva proužky. To bylo. Tak mi douk na tvý. Pozorem nejlepší streamer, hodem na kanál Dave Dave, mají stream na YouTube, hodem, ať mají sub a fanoušky. Hej, Tyko, zavolej mu, řekni, že jsem na obědě, že jsem si tady tam bude. Přejď mě vysypat. Jo, teď kontrole vysypávám se. Tou kovičkej. Já se potom budu dát ještě jeden backlu a budu vám. No tak asi už nám jezdit, ne, když už je tady. Neodpovídá. Kuby, co nejdřív přijeď. Už to mám hotové. Já už teďka jsem u farmy, takže chvilku týčka, já jsem tam. Já se zatím nalištuju v klidu. Tak můžeš odlít škodovku, jestli chceš. Ne, já zatím nalištuju v pohodě. Si, já ty dneska nejdeš rást. Nevím. On se knoklí zatím toho zjíval, že? Kolik jaký přidejte... Co? Ní? Já si budu dělat v tom editoru něco, víš. Jo, já že paru pryč a potom se zase sejdeme. Jo. Dejme, já tady taky jdem. Pak budu, já jdu teď na chvíli ven. My ti nebudem psát. No tak ne. Já si zjistím to textrování, hele. Mně to úplně jedno. Já se budu učit textura v tom editoru. Takže když si nemíš vypínat mikra, když si tam kecají bratři, nebo kde to tam všechno je. A tak já za to nemůžu! A teď už to nebude. Nemůžeš říct, že třeba něco točíš a že tam nemusíš zrovna kecat, tak můžeš tam říct, ne? No jenže oni se z toho dělají prdel, ne, víš? Tak zamkni do pokoje, já ignoruji. No však já už, příští stream už to takhle nebude. Já se tady zamknu a je to. Že ty jsi byl minulá pryč a oni tam kecali zase nějaký. Denis, teda, Dave.
No. Od příštího streamu ani už odvolání to nebude. Já na to seru už. Sorry, jo? No, to mě to nevadí, ale jako, tak je to takový trapný, že když si tam píše, že spíš jaká. No a mě to vadí. To by tě? A proto... A o toho mi to nevadí, ten, to je můj nejlepší kámoš. Já se s ním znám od malička, víš. To je Michy. My se známe od malička. No, tak nemusí kecat to ne. Ale to nebyl on tohle. Ten jenom řekl to, že Pavel spí s plyšákama. Ježíš, tak co, vole. Jsi z toho třeba dělej prděl na celý streamu, jo? Cože? Mama East 18. Já vezmu. Dobrý, půjď to. Nesype. Jo, teď konu. Ne, zavolejme, zavolejme. Ne. Ale takhle, ty to zabal, zaparkuj to, rozluč se. Cože? Já jdu, jo. Ty to zaparkuj, rozluči se a jdi ven, jo. Jo, čus. Já ti potom napíšu, až tady budem. Jo. Spíš na Face mi napíš, jo. Nebo ne, na Face, Skype a potom Facebook. Čekaj, ti udělám doprvo. Já jdu s... potom zkusím, doděláme tady třepku. Ona ještě není. Jo. Co? Ty ju ještě nemáš. Ne. A tak ní ne, že jo. OK? Jo, jo. Tak jo, já. Jo, tak čau. Jo, čau. Takže dále, já budu na Skypeu všude. Ty zavolej. Jo, zavolám. Půjdu si zavolám. Jo, tak dobře. Jo, čau, tak zdravím. Čau. Jo, já jsem vypnu farming. Cože, Dave? Já jsem vypnu farming, jo. Já chci jít teď ven. A začne pršet. Tak Kubis! Zase čas! To fakt není možný už. Ale toto... Počkej, já se teďkom přinastavím, až jim farmingy.
zapuješ dvě BSS-a. Tam co? Cože? A potom si je tam dám. Tady tyhle dvě velký se nebudou za sebou, jenom to jedno velký. Oni stejně nejdou. Co? Stejně nejdou zapojit. Jo. To robíš ty? Ne. Nebo jaký jsou nějaké filmy, které jsou všechny.